Jak hodně fondů mají zájem o příjem krypto a jaká oblast fondů nejvíce mají zájem? Tak to jsem teda... To nedám. Tam musí být nějaký... Jakože... Super. Tak jo, děkuji moc, že jste přišli. Já se jmenuji Kirill Uran, vedu teda poradenskou skupinu SMPL, kde jsme prostě právníci, daňaři a jsme poměrně dost exponovaní do krypta, jak sami, tak i co do našich klientů. A jelikož to děláme už dost dlouho, tak doufám, že dobře, tak máme poměrně už velkou bázi klientů a ten vzorek, který náma protéká, tak už je dost významný na to, abych mohl zazdílet nějaký vlastně jako naše interní pocity. Takže tahle přednáška bude mít zhruba podobnou strukturu. Zazdílím taky nějaký update, co se týče práva, co se týče daní, co se týče nějakého toho fungování v našem systému pro krypťáky. Zároveň nějaký náš vzorek toho, co námi protéká, vlastně co my řešíme. No a na konci nějaký takový... Ne, to mám s podkresem, to je dobrý. Na konci nějaký takový... praktický poznámky k tomu, jak se dají daně v kryptu optimalizovat, protože to vás asi všechny zajímá nejvíc. Tahle přednáška bude trošku nad rámec buy and hodl, to znamená bude vlastně pro ty z vás, kdo chtějí řešit něco jiného, než jako kde to koupím a jak to držet. Vlastně za prvý, co do nějakých dalších kroků, tak za druhý, co do toho vlastně, jak systém v kryptu funguje a podobně. Takže první věc, co musím říct, my jsme poměrně silně zažili bull market 2021, no a teďka je takový jako bull market 2024, který musím říct, že se od toho 2021 poměrně dost liší. Co pozoruju, první věc vlastně, asi možná nechám ještě se usadit všechny, jsem vymyslel by the way skvělou analogii s popcornem, protože když děláte popcorn v mikrovlnce, tak se pozná, že je hotový, že jakoby 3 nebo 4 vteřiny jako nepopne další. A tady bych řekl, že to je stejný, že budeme jakoby ready, když třeba 10 vteřin nikdo nevejde do dveří, tak jsme ready na to začít. Třeba se to dá zamknout. Jo. Dušan to nevadí, já mu to přetáhnu, já mu rozbiju mu to. Netka na začátku. Super. No, takže vlastně první věc, co pozoruju a co se fakt významně liší od 2021, co jsme řešili s klienty, tak řeknu ještě. Pokud myslím klienty, tak máme vlastně asi tři druhy věci, které řešíme. To je zdanění fyzických osob, toho je rozhodně nejvíc, protože v kryptu platí, že jako víc fyzických osob než právnických. Takže to je zdanění prostě asi... vlastně každýho z vás. Druhá věc, co řešíme, jsou fondy, to znamená, chci získat peníze od veřejnosti a nějak s nima tradovat nebo něco s nima v kryptu dělat. A třetí jsou kryptoprojekty. No, co se týče fondů, tak 2021, a to vlastně ukazuje nějaký sentiment k tomu, jak lidi se chovají k penězům, tak bylo extrémně hodně poptávek na takzvaný ZISIF 15 fondy, to jsou podlimitní fondy, vlastně založíte SROčko a můžete sbírat s nějakými omezení peníze od veřejnosti, tak na to bylo extrémně hodně poptávek. To znamená, my jsme, a vlastně ten fond si zakládali jako lidi, co... nevím, měli biznis na odblokovávání čaker a k tomu si ještě udělali jako ZISIF 15 fond s tím, že budou tradovat krypto, tak tohle teďka není vůbec. Zároveň co, tak je fakt málo poptávek i na takový ty legit fondy, co se týče toho, že založíme si legit fond, myslím, založíme si třeba kajmanskou nějakou entitu a budeme to dělat nějak jako kvazi regulovaně, protože úplně regulovaně to nejde udělat. A tohle to je z Crypto Research reportu, který vychází.
to vlastně taky říká nějaký sentiment trhu, že nových fondů moc nevzniká. Co si z toho beru já? No, je těžší realizovat peníze, protože typicky, kdy vzniká hodně fondů, je ve chvíli, kdy je jednoduchý narealizovat peníze. Jo? 2020-2021, tak bylo plno venture kapitálových fondů, plno kryptofondů, těch zisi v 15, co jako teďka pomalu jako popadávají. Takže to je první nějaká změna, co pozoruju. Další věc, tak nemáme ani moc gamblerů. 2021, co vlastně myslím gamblery, to jsou jako lidi, co to prostě vytočili. Není to nějak pejorativní, ale prostě když třeba, nevím, gamblí meme coiny nebo nějaký prostě takový ty jako NFTčka a podobně, tak 2021 vlastně toho bylo fakt hodně. To znamená, cokoliv, co si v kryptu představíte, tak na tom byl nějaký člověk, který na tom vydělal jako nemalý peníze. To teďka zase vůbec není. Většinou, co řešíme, tak to jsou lidi, kteří jsou v kryptu už díl, mají nakoupenou už díl a největší poptávka je na plánování exitu jednoznačně teďka. Takže oproti 2021, tak ten cyklus, co do těch poptávek, tak je takový, že lidi si 2021 hodně zažili, jaký to je být hodně bohatý, pak přestat být bohatý a teďka jako se trošku vrátit na to, že už jsem zase trošku bohatý. A řekl bych, že u hodně z nich se změnil mindset, minimálně v tom, co řešíme my. Typicky, pokud někdo s náma řeší exit, tak to jsou nějaké jako desítky milionů korun výš. No a hodně se změnil mindset v tom, že 2021, tak ten narrativ byl, jo, jedeme na kilo, jedeme na 200 a možná někdy něco prodám. A vlastně docela častá byla situace, že byl člověk, co měl jako ekvivalent, mám 100 bitcoinů a k tomu mám třeba, nevím, 1 000 000 korun v hotovosti na účtu a jinak nemám žádný další majetek. Tak to se docela překlopilo do toho, že bych řekl, že čím dál víc lidí si uvědomuje, že to je jako investiční asset jako každý jiný a že vlastně jako nemít 100 bitcoinů, ale mít těch 80 a mít k tomu 20 mega na účtu není úplně špatný jako životní nápad, protože jako z hlediska nějakých vašich rizik a i z hlediska toho, jak se cítíte, když to jde dolů, tak je to fakt velký rozdíl. Takže to je další věc, co vnímám, že se tak nějak svičla, že se na to už jako nedívají lidi jako, že no, OK, já jsem prostě jako full krypto, zejména u těch velkých částek. No a co se moc nezměnilo, jsou lidi, co dělali DeFi. Jo, z těch, co dělali DeFi, tak bych řekl, že to jako relativně konstantní a pořád tam něco páchají na těch chainech. Co se týče posunu za poslední leta, nějakého práva, daní a podobného, tak nemáme žádnou dobrou judikaturu novou, která by byla nějaká průlomová, poslední judikát, co byl nějaký jako ani ne vlastně zásadní, ale jako takovej, že se dá aspoň na něco použít, tak bylo, když se řešilo, jestli vlastně směna Bitcoinu podléhá kurzovým směnám fiat měn, tak nepodléhá, spíš ani nebude. Takže od té doby nic nového. Za poslední rok ani žádný jako velký stanoviska GFŘČ nebo nic vlastně zajímavého. Co by stálo za řeč. Poslední, myslím, že rok a půl zpátky o prázdninách něco vyšlo. Co se týče AMLka, tam ty posuny jsou hlavně praktický. Jo? Pokud vlastně v právu vy a v daních vy i jako jednotlivci budete řešit typicky dvě nejbolestivější témata. To je zdanění a to je AML, což je původ prostředků a to je vlastně to, jak dokážete s vaším kryptem přecházet do standardního fiat světa. Tak co se týče AMLka, tak tam taky nepozoruju nějaký velký změny, jakože pořád jsme v módu, že pokud jste fyzická osoba, co nějak drží krypto, o tom se budeme bavit dál, tak ho nějakým způsobem zvládnete exitovat. Teďka přichází MiCA, evropský nařízení EU, kde vlastně pokud budete chtít podnikat v kryptosvětě, což zase se netýká hodlerů, ale týká se to někoho, kdo bude chtít dělat consulting, kdo bude chtít dělat směnárnu, tak budete potřebovat licenci. Ta licence bude drahá, bude hrozně náročná, fakt jako není sranda ji získat. Takže
tady, co jde očekávat minimálně v EU, takže se ten trh skonsoliduje v tom ohledu, že zmizí dost malých poskytovatelů a ty, co nezmizí a nebudou mít licenci, tak budou nést dodatečný riziko, takže budou chtít asi nějaký dodatečný prémium. Takže pokud nevím, s někým vexlujete ve velkým, tak je možný, že pokud k tomu bude přistupovat racionálně, tak svoje fíčko vexlovací zdraží, protože ponese větší riziko z toho, že není compliant. Hodně se debatuje o časovém testu. Z toho, co vím já, tak zatím vlastně kluci, co to řeší, tak jsou na to dost bullish. Já jsem spíš skeptický k tomu. Zatím nějak jako trochu to domluvený, není to nadraftěný, takže ještě není co si přečíst a má se to řešit současně s Mikou. To znamená, nevím, efektivně někdy v září, tak se to má jako vlastně projednat současně s tím. Já kdybych si měl vsadit při nějakém kurzu 2, tak bych si spíš vsadil, že to neprojde, protože to musí ještě projít tenhle rok a vlastně problém jako počítání pravděpodobnosti u zákonu je ten, že spíš to tíhne k tomu jako zachovat status quo a spíš to tíhne k tomu, že to není predikovatelný, protože je tam prostě moc velký chaos. Jo, takže i když se řeší nějaké jako pravděpodobnosti toho, že jestli nějaký zákon jako vstoupí v platnost nebo ne, tak když máte velkou pravděpodobnost, tak máte třeba 70%. Dobrý příklad byl hazard se minulý rok ještě danil tak, že výhry do 1 000 000 korun tak jsou osvobozený. No a vlastně bavil jsem se tak jako s lidma, co jsou jako hodně deep v tomhle prostředí. No a tam byl narrativ, že jo, hele, to dopadne určitě tak, že se ten 1 000 000 korun zruší a bude to osvobozený všechno. A prostě fakt to bylo jako, že no, na to bych si vsadil jako hodně. No a dopadlo to tak, že se ten 1 000 000 ještě snížil na 50 000, takže efektivně úplně přesně tím druhým směrem, než kterým šlo lobby a než kterým se jako to předdomlouvalo. Takže v tomhle se to hrozně těžko dá predikovat. Co se týče sporu s finančákem, tak tam za posledních pár let jsme, přiznám, prošlo už pár sporů, jako víc jich ještě není ukončených, pár jsme ukončili, u jednoho minimálně se budeme soudit a to docela jako velkým rozsahu v tom ohledu, že tam vlastně bylo tolik pochybení, že v nějakým jako horizontu si myslím 3-4 let můžeme očekávat judikaturu nejvyššího správního soudu ohledně dost věcí. Co se týče krypta, zkusíme si tam argumentaci, která je spíš slabá, ale vlastně jako zkusíme si toho tam hodně. Vzhledem k tomu, že pokud mám krypto na burze, tak je to vlastně nějaká pohledávka vůči burze, takže tam si nějak jako určíme hrany. Trošku se tam pohádáme o tom, jak se určují metody nákladové na krypto. To znamená, jak se určuje vlastně za co jsem krypto pořídil, jestli to je takový to FIFO, LIFO a podobně. Plus tam máme typicky, když bude nějaký kryptospor, tak tam budete mít, já se otevřu vám kontrolu, tak tam budete mít takzvané mezinárodní dožádání. To znamená, že finančák, aby si mohl verifikovat, že ty excelové tabulky z burzy, které mu dáváte, jsou skutečný, tak se doptá té dané burzy, která je typicky v nějakým jiném státě, a doptá se jí, hele, pošli mi prosím report tohohle člověka. Takže tam ještě velká část toho sporu bude ohledně použitelnosti mezinárodního dožádání. Protože třeba v tom konkrétním caseu, co budeme soudit, tak finančák udělal to, že řekl, mně se to nějak nezdá ty vaše tabulky, tak já vezmu top 10 burz, a nahodile a prostě všechny požádám, aby mě poslali vaše reporty. A bez ohledu na to, jestli vím, že vy tam jste nebo nejste, tak nějaký teda trefil. No a jelikož trefil jednu burzu, která mu prostě rok a půl neodpovídala, tak řekl, no sice nám ještě neodpověděli, ale stejně vám tu kontrolu zavřem a bylo to jako blbě. S tím, že u mezinárodního dožádání, to je taková zajímavá věc, finančák má 3 roky na to, aby vám doměřil daň, když vám otevře kontrolu. No a když vám otevře mezinárodní dožádání, tak po tu dobu to neběží. Takže vlastně efektivně ta kontrola trvala nekonečně dlouho, prostě nevím, prošvihli prekluzy. No a na konci řekli, sice nám ještě neodpověděli všichni a my jsme to vlastně nepotřebovali ten poslední a my vám to stejně ukončíme, takže tím jako, tak jako nepřímo přiznali, že to mezinárodní dožádání bylo zbytečné v tom případě, že pokud jsem
si prodloužil prekluzivní dobu a zároveň jsem nečekal na výsledek, tak jsem to asi nepotřeboval pro to dané řízení, takže tohle bude docela zajímavý spor. Zároveň, co vnímám, tak u těch sporů z finančáku naštěstí zatím jsme většinu sporů měli takový, že k nám přišel klient už po tom, co spor měl, to znamená u našich klientů toho moc nebylo. No a i když si docela věříme, tak je tam, jako čím dál víc si uvědomuji, že tam je obrovská míra variance. Co tím myslím? Vás může kontrolovat jakýkoliv finančák z celé republiky, není to místně příslušný, to znamená, že pokud jste v Praze, tak tím nesnižujete pravděpodobnost, že se vám otevře kontrola. No a prostě ta informační asymetrie mezi váma, jako těmi, kdo v kryptu něco děláte, a mezi tou paní, která to bude muset pochopit, tu kontrolu nějak odreportovat svýmu vedoucímu a na konci ji nějak zavřít, je tak velká, že ten systém prostě má nějakou nahodilost tímhle způsobenou. Hezky jsme to viděli, kdy v jednom případě jsme dokázali uzavřít kontrolu na základě PNL-ka. To znamená, že vlastně tam šlo o to správně, jak byste měli fungovat. Koupil jsem Bitcoin za X, prodal jsem ho za Y s daním rozdíl. No a vlastně každý trade je prostě jeden řádek. No a jelikož těch tradeů my jsme měli prostě jednotky milionů, prostě obrovský objem, obrovský peníze se tam točili, tak my jsme to vzali, takže vlastně v té kontrole se vyreportovalo. Na začátku roku jsem měl, nevím, 100 bitcoinů, na konci roku jsem měl 120 bitcoinů, takže jsem asi vydělal 20 bitcoinů a těch 20 bitcoinů ocením k poslednímu dní a prta, prostě tohle je můj zisk. Takže úplně blbě, jakože prostě tam nebylo, to je vlastně výpočet, co nejde udělat. Ale na základě toho jsme zvládli jako zavřít kontrolu, vlastně jako to bylo docela úspěšný. Na druhou stranu jsme nedokázali vysvětlit v jedné kontrole, že depozit na burzu není příjem. To znamená, že prostě ta paní to nedokázala pochopit a vzhledem k tomu, že vy jako nemáte nějak, jako vy nedonutíte to pochopit, ona prostě na konci napíše zprávu a jenom řešíte, co jste vy dokládali v rámci řízení a doufáte, že někdo nad ní v budoucnu to pochopí nebo soud, že to pochopí, ale vlastně, že jo, co ona vidí v tom reportu z burzy, tak vidí plus 5 bitcoinů. No tak plus 5 bitcoinů, tak jste asi vydělali 5 bitcoinů, takže k tomu momentu vám to ocením. A to, že to šlo z cold walletky, tak to bylo úplně mimo veškerý pochopení. Takže tam v tomhle tom je hrozně vidět, že vy jako to můžete dělat víc správně nebo méně správně. A pak tam je ještě ten aspekt toho, jak viditelně věci děláte. A co teďka třeba jako hodně řeším, je, že ty věci se dají třeba udělat dvěma způsoby, ale jeden způsob je míň vidět než ten druhý a efektivně to je lepší dělat vždycky tím, co je míň vidět. Dokonce je dobrý právě přemýšlet, jako, kde všude jsem vidět v tom, co dělám. Dokonce se občas stane, že ten správný způsob se nezvolí kvůli tomu, že je hrozně moc vidět a že jakoby sice já to udělám správně, ale zvýším tím pravděpodobnost toho, že mi otevřou kontrolu a vím, že s nějakou pravděpodobností prostě tam bude nějaký nepochopení, takže na konci budu bitej versus ten druhý postup, jako také šmucich, ale prostě není vidět. Jo, takže tohle je docela dobrý jako mít v paměti, že jedna věc je, jak je to správně a druhá věc je, co je vidět. To neznamená, že šmelíte, jo? To neznamená, že jako děláte nějaký podvody. To je vlastně i jako vaše nějaká jako, nevím, bezpečnostní hygiena v tom, že si nechcete způsobovat jako administrativní problémy v životě. Co bude docela zajímavý? Jo, ještě další věc, co u těch kontrol je docela bolestivá, je, že my aspoň máme ten software, co to umí dopočítat a teďka, že jo, na trhu je vlastně pro nás třeba nemožný nahajrovat člověka, který by uměl jako zdanění krypta, protože zdanění krypta jako v té teoretické rovině je docela jednoduchý, to je prostě pár pravidel a není to prostě jaderná fyzika, ale umět správně spočítat, nevím, prostě nějaký staking na Solaně nebo něco takového, to jako není to prdel. A vlastně moc lidí v republice to neumí jako vůbec, to znamená, že prostě když někoho hajrem, tak ho musíme celý to naučit a jsou to prostě nějaký desítky hodin a kolegové od toho odseděli prostě jako vyšší stovky hodin, takže tam ten skill je hrozně potřeba. No a finančák nemá ani ten nástroj, to znamená, že jejich nástroj je Excel a ani ten skill, takže i v tom
Vy sice jako máte výhodu, že to spočítáte víc správně, ale blbý je, že jako v tom procesu se hrozně těžko vysvětluje, že má někdo jako něco spočítaný špatně, takže v tom tam vzniká ještě to riziko, že vy víte, že ten někdo bude prostě pracovat jako, nevím, hodinařinu bude dělat jako prostě skladivem, jo? Že, jako co do nástrojů. Co bude ještě zajímavý, pokud by náhodou prošel časový test na krypto, tak já si jsem skoro jistý, že nikdo nedomyslí tu praktickou stránku prokazování. Takže jak prokážu, že jsem držel jako Bitcoin 3 roky a co tam bude stačit, takže tam bude taky vznikat docela dost jako zajímavého prostoru, jak pro no, prostoru do toho tím špatným směrem, že se vám zvýší nějaká jako variance a nějaká jako šance, že to prostě neprokážu, i když to tak je, tak i tím dobrým směrem, že dokážu prokázat i to, co tak ve skutečnosti není. No, a co se týče AMLka, tak vlastně to je druhá věc, co vás bude trápit, protože že jo, pokud krypto, jako jakkoliv budete chtít interagovat s jako krypto versus fiat svět, tak budete někde řešit nějaký prostě prostředníky a budete řešit to, že někdo je povinný dělat kontrolu původu vašeho prostředku a podobně. No a co tam jsou dvě věci, co bych řekl, že se dost často tak nějak jako zanikají nebo se moc neřeší, tak je non-kids krypto a jeho pořizovačka. Prostě pokud jednou chcete krypto exitovat a teďka Bitcoin už prostě není jako za nula, tak pokud ho koupíte non-kids někde prostě na Václaváku, tak neprokážete pořizovačku toho krypta, takže pokud byste ho chtěli jako normálně danit, tak ho nebudete danit od toho levelu, co jste ho pořídili, ale typicky od nuly. To je první jakoby problém toho, když jakoby to AML-ko někde se obchází. A druhá rovina toho je, že se potom blbě prokazuje původ prostředků, pokud se zeptá například burza. Co to znamená? Já depozitnu něco na burzu a ona mě řekne, OK, kde jsem to vzal, a já, jelikož jsem to prostě někde koupil za cash, tak se k tomu blbě, nemám prostě k tomu, jako nemůžu poukázat, tady jsem to koupil, tady vidíte report, tady vidíte transakci. Takže v tomhle čím dál víc se dělá taková jako pomyslná hranice, že krypto bez původu je takový trošku jako horší. V tom ohledu, když ho chci exitovat do standardního fiat světa, takže jako, kdybyste ho zvládli ocenit, tak vlastně jako Bitcoin, co nemá pořádně dobrý původ versus Bitcoin, co jsem prokazatelně někde koupil tady za ty ceny, tady za tyhle zdaněné peníze, tak ten Bitcoin, co bez původu je, vlastně by měl být efektivně trošku levnější, co do trhu, protože se hůř exituje. No, co zároveň vidím, jakože jako nějaký základ, a řekl bych, že to pořád není to jako nějaký standard, je evidence toho, co děláte. Protože labelujte si adresy, veďte si nějaký Excel, kde prostě víte, že tohle krypto má tenhle původ, tohle krypto má tenhle původ, s tímhle jsem dělal tohle, s tím, zejména pokud jakoby to není jenom právě buy and hodl Bitcoin, ale je to něco, nevím, a Etheru s tím děláte, nebo prostě jako děláte s tím něco v DeFi, nebo s tím někde tradujete, tak fakt je dobrý si víc dobrý povědomí o tom, co jste transakčně s těma jednotlivýma adresama dělali, a nesměšovat to. V nějakých malých částkách jako to může být ještě odpustitelný, ale vlastně o čem víc o peněz jde, tím pečlivější musíte být v tomhle jako nějakým evidenci a labelování, protože vám to zase rozvazuje ruce, a zároveň je velmi těžký predikovat, co se v budoucnu stane, jaký bude nějaký jako standard toho, jak se bude prokazovat původ krypta, protože dost možná se i s Mikou i s podobnými jako nařízeními to krypto tak jako rozdělí na takový to jako ofiko s krásným původem a podobně versus krypto, co nějak jako funguje v tom kryptosvětě, ale blbě se s ním exituje do toho normálního světa. Jo, to platí už i dneska, když budete depozitovat na burzu, tak každá normální burza má analytiku, co jsou ty bitcoiny, jaký má původ, mají původ. Zároveň, když děláme nějaký jako
OTC transakce s kryptem, tak vlastně každý rozumný člověk si jako čekne, bude chtít vědět, který konkrétně bitcoiny třeba dostane v rámci nějaký půjčky nebo něčeho takového, aby nedostal nějaký špinavý, nějakého černého Petra, který ho prostě není schopný pořádně exitovat nebo má tržně nižší hodnotu než ty jako dobrý bitcoiny. Co zároveň, tak je dobrý, že u toho AMLka vlastně to je povinnost těch konkrétních subjektů, takže typicky banky, burzy a podobně, vás kontrolovat. No a typicky se vychází z toho, co dodáte za dokumenty, takže tam je jako vlastně pokud nemáte krypto s původem, tak jako bez nějakého navádění ten původ se jako velmi často dá dotvořit tam, kde chybí. To znamená, že správně to není, ale jako to krypto mohlo třeba vzniknout nějakým darem kdysi v minulosti, nebo jsem ho mohl koupit od někoho kdysi v minulosti. A vlastně ty původy v tomhletom ohledu se občas dotváří, byť to správně není. Zároveň co? Tak je dobrý chápat v rámci toho, když se vás někdo ptá, protože dost často různě na bitcoinových spekulantech je takový to, jakože no, banka po mně chtěla vědět, jakože odkud ty peníze z krypta jsou, hovno jim je potom, protože to jsou moje peníze a tohle, tak vlastně tam je dobrý chápat jednotlivý motivace těch hráčů, prostě AML a celkově to, když se vás někdo ptá, kde jste to vzali a za co jste to vzali, a je to tržní subjekt, tak jeho motivace je jenom splnit zákonnou povinnost. To znamená, že vy mu potřebujete naservírovat dostatek nějakých důkazních materiálů o tom, aby řekl ano, tady jsem si to splnil, tady jsem to vyžádal, tohle jsem dostal, všechno vypadalo krásně legit, klient komunikativní, odškrtnu si to a jdeme dál. Pro banky a pro burzy je AML-ko náklad. To není něco, na čem vydělávají peníze, až na nějaký burzy, ale celkově je to nákladová položka. Takže v tomhle ohledu s těma jako legit entitama komunikovat a dokládat prostě, jakože vlastně čím víc, tím líp. Je dobrý tohleto chápat. Zároveň, co jsem si všimnul, tak některé burzy, takový ty, co jsou, jakože jsou třeba jako non-KYC do nějakého limitu a jsou nějaký takový jako pološejdy, tak AML-ko využívají k tomu, aby vás skemli, a to konkrétně tak, že vás nechají tradovat a když váš účet už je dost velký, tak s váma zahájí AML proces a řeknou, hele, už vás potřebujeme verifikovat. No a teďka vy něco doložíte občanku a oni řeknou, a chceme ještě původ. A vy doložíte nějaký původ a oni řeknou, ještě nestačíme, chceme ještě nějaký původ. A vlastně vám ten proces udělají takový, že vy se k tomu kryptu nikdy nedostanete a ono už někde jakoby zmizelo a efektivně prostě, no, tak jako nedoložil jsem v rámci AML-ka, takže ty prostředky mě jako evidují jako zablokovaný. A občas je to vyloženě, že to fakt vypadá jako skem, že některé burzy jsou, že vím, že od nějakého limitu se to prostě velmi pravděpodobně stane a i trochu se to ví, že to ta burza dělá, takže prostě se tam točí, já nevím, do 2 bitcoinů a od nějakého limitu prostě to AML-ko u ní je neprůchozí a oni si ten účet vezmou. Na jaký písmeno začíná jméno té burzy? Řeknu ho, jak si vzpomenu. Teďka mě to vypadlo. Jak se jmenuje taková ta, je TradeOrg a ta druhá taková ta centralizovaná. Jo. Tak u tý už mám několik Maxi. Tak tam mám několik takových případů, kde vím, že někomu jako prostě udělali nekonečný AML-ko od nějaký velikosti účtu. Co potom další věc? V rámci jako každého jednotlivce, tak je docela dobrý, krom jako u toho svého krypta přemýšlet o infrastruktuře toho, jak mám vlastně věci nastavený. K tomu se pojí prostě úplně základní otázky, potom jako vysvětlím proč, je na co krypto mám, jakože vlastně to, jak strukturujete svoje krypto, to pak vysvětlím, co to znamená, tak
to se odvíjí od toho, co pro mě krypto je, to znamená, to, řekl bych, že zase jako hodně lidí to nemá jako definovaný pořádně a stojí to za to se nad tím zamyslet, jestli to je moje pojištění proti systému, to znamená, že krypto potřebuju, když budu utíkat, v tu chvíli to musím zajistit tak, abych se k němu dostal, když prostě nebudu mít sebou síť, nebo je to pro mě jenom investice, nebo je to pro mě prostě, nevím, nějaká jako etická věc, nebo pro mě náboženství, jo. Je dobrý si to definovat. Potom další věc je, jak dlouho v kryptu chcete zůstat a jako za jakých podmínek. Jestli to je prostě OK teďka, a to vnímám, že je čím dál větší narrativ, vezmu poslední bull market a prostě vyexituju to a už to prostě přeluju do nějakých jako standardních aktiv, nebo jestli v kryptu chcete fungovat prostě po zbytek života, nevím, předávat ho dalším generacím, takže tohle je fakt dobrý jako si srovnat. A potom, pokud s tím kryptem budete něco dělat, tak co to bude? Jestli to krypto budete jako prostě ten první člověk v rodu, který ho bude předávat dalším generacím, nebo jestli ho plánujete prodat a potom jak ho plánujete prodat. Jo, jak vlastně budou vypadat ty konkrétní kroky, protože ono nějakým menším množství to jako zase vždycky prodáte, ale s objemem toho krypta a s tím, jak jako poroste cena, tak vám poroste ten objem jako fiatovej, tak to bude jako je čím dál relevantnější problém vlastně, jak to krypto chci exitovat. A potom, kdy ho chci exitovat, protože zkušenost klientů z 2021, tak já jsem se hodně tenkrát ptal, jaký má jako target a kde chtějí vybírat. A jediný klient, co vím, jakože vlastně z těch stovek, já jsem měl fakt hrozně jako tenkrát moc konzultací, tak jediný klient vím, že fakt jakože vzal a jako velkou část, nebo vlastně většinu, myslím, že tenkrát všechno, svoje portfolio exitoval na 58, 2021. Jinak to netrefil skoro nikdo. Jo, to znamená takový to jako, no všichni říkají, že to půjde na stovku, tak já to budu prodávat na 95% chytřejší, tak typicky to stejně jakoby netrefíte. Co se ukazuje, že vlastně funguje jako asi líp, je přemýšlet o tom portfoliově. Zase, jako prostě to, takhle vypadá nějaký koláč mýho majetku, tohle z toho je krypto, no, když to krypto prostě v nějakým momentě přeroste nějaký objem, tak mě vlastně nezajímá tolik, kolik stojí, ale dívám se na to jako na celý svoje portfolio majetku a je to takový jako trošku za mě zdravější přístup. No, potom, co vypadá, co je vlastně kryptoinfrastruktura a doporučuji každému z vás si ten domácí úkol udělat, je vlastně vytvářet jednotlivý uzly, kterýma to krypto může týct. To znamená burzy, mít verifikovaný, mít nějaký banky, bankovní účty, zkusit si prohnat nějaký objem toho krypta tou konkrétní cestou, případně, když už jste chtěli to nějak jako složitěji strukturovat, tak nějaký entity, nějaký společnosti. Ale burzy a banky může udělat jako každý a doporučuji mít jako nějakou cestu, kterou už víte, že máte prošlápnutý. Protože ve chvíli, kdy jako se rozhodnete to exitovat, tak jsme se setkali i s tím, že vlastně to byl 2021 docela velký exit. A jelikož byl problém otevřít si, protože to bylo na entitu, byl problém otevřít si bankovní účet, tak vlastně jako ten klient se díval, já nevím, od nějakých jako 45 až do 20 jako bez bankovního účtu, takže bez možnosti to efektivně exitovat, tak se prostě díval na to, jak padá, protože prostě se to připravovalo na konci dne. To znamená, že s tím, jak se vlastně zpřísňují všude podmínky, tak vědět, že OK, bez KYC jsem schopný to protradovat tady, přesouvat jsem to schopný tady, takhle vypadá jako nějak moje struktura, mít to trošku jako v hlavě nakreslený, tady držím CD, tady tohle je trezor, kde prostě fungují tímhle způsobem a podobně, tak je to dobrý si odpracovat. Zároveň, co se týče exitu, tak tam typicky máte z pohledu AML, což je vlastně ten hlavní problém, co vás může efektivně zastavit od toho, že krypto exitujete, tak je to, že prostě nedoložíte někde původ prostředků, někde vám to zablokujou, někde vám to nebudou chtít přijmout nebo změnit, tak máte typicky aktuálně tři nějaké jako způsoby, jak to krypto exitovat. První je klasická nějaká velká burza, nějaký eurovej převod. Druhý
trošku dražší, zase trošku jako s vyšší pravděpodobností, že tam bude méně otázek, je nějaká jako lokální burza, tady dneska jsou asi všechny, kvůli tomu, že to prostě jde z českého bankovního účtu, takže zase tam máte jako lepší komunikaci co do AMLka s nima, plus pro banku to vypadá trošku líp. Případně, a to jenom jako tak zmíním, jako ve velkém objemu se dá udělat i to, že vám přijde na bankovní účet přijdou peníze a nebude vůbec jasný, že jsou z krypta. Protože banka typicky ví, že jsou peníze z krypta z toho, že ty peníze přijdou od burzy, o který banka ví, že dělá krypto, tak tím vím, že to jsou prostě peníze z krypta. Jde to udělat i tak, že to vidět není jako legálně. Ale zase jako od nějakých větších objemů ve chvíli, kdy pro vás jako je podstatný, abyste si jako nešpinili třeba nějakou entitu nebo vás, jako abyste se nelabelovali u banky jako krypťák. No a teďka se jenom mrknu, kolik mám času. Jo, trošku Dušanovi přetáhnem. Teďka se jenom v rychlosti nějaký způsoby, jak se krypto typicky optimalizuje, takový výčet. První v nějakém menším množství se stále docela často používá DAR. Finančáky v nějakým, když už to přeroste nějaký jako objem nízkých jednotek milionů, tak mně přijde, že to jako moc nemusí, jakože docela nám do toho kopali v kontrolách. U toho DARu je podstatný klasika, aby se to nedostalo zpátky k vám, je to DAR v nějaký linii přímý a vedlejší a je tam potřeba vést auditní stopu, co se s těma penězma stane potom, abych prostě mohl doložit, že skutečně to nebyla optimalizace, ale prostě někomu jsem chtěl darovat krypto. Bude, jo, to jsem ještě neřekl, ale v 10.55 na tohle navazuje, protože tohle se možná i nahrává, mám mikrofon, takže spíš jo, tak v 10.55 je nenahrávaná část jako workshop, někde tam, jak jsou workshopy, a tam bude vyloženě Q&A část, jakože se mnou, jo, jo. Jo, hned navazující rovno se tam přesuneme, takže tam můžeme, ale klidně, jako jestli na to nemáte čas nebo někdo jiný, jako chcete na přednášku někoho jiného, tak se klidně ptejte teďka, anebo tam bude možnost. Já mám jistě otázky, já jsem jenom u toho DARu jsem se chtěl zeptat, jak se nacíluje DAR, nebo jak se vyvíjí, že ta cena. Jo, tam je zjištěná, to, pro toho, komu darovávám, tak je to cena v daný moment, tržní cena v daný moment. Což je jako ta výhoda, to je tam, kde vzniká ta optimalizace, jo, to pak daní rozdíl. A já to moc, jakože tohle není nějaká moje oblíbená metoda v tom smyslu, že jako paranoidně tam považuji jako nemalou pravděpodobnost, že se do toho prostě bude kopat, protože tam to je takový jako dost často dost zjevný, jo, jak se to provádí. Potom, co jde, tak to je, a to je takový jako lifehack, pokud víte, že vysvětlím, jak to funguje. Pokud máte krypto v daňové evidenci jako OSVČ, znamená prostě ho máte v zásobách, tak dokud obchodujete krypto, tak vlastně nedaníte každý rok vůbec nic, protože to pořízený vlastně z obchodu Bitcoin do Etheru, tak sice jsem realizoval zisk na Bitcoinu, ale okamžitě jsem za to pořídil Ether a pokud jsem v daňové evidenci, ne v účetnictví, tak jsem v podstatě mám rovnou náklad v tom daném roce, takže dokud traduju jenom krypto, tak nedaním vůbec nic. Problém je, že na konci při tom exitu mě čeká prostě velká pálka, protože z toho zaplatím sociální, zdravotní a vlastně celý ten svůj upside zdaním. Co může být dobrý způsob, pokud víte, že to prostě děláte tak nějak jako všelijak, tak není špatný nápad mít aspoň ičo, abych mohl, když mi náhodou otevřou daňovou kontrolu, tak abych měl, a není to jako stoprosprávně, ale dá se tam jako často uhnout, že v tom daném roce prostě řeknete, OK, dobrý, sice jsem to jako tady něco jsem nesplnil, neuvedl jsem to do daňového přiznání, ale měl jsem to v té daňové evidenci, to znamená, je to nějaký jako takový způsob, že se do toho dá často skočit a jednou nám to v kontrole vyšlo, že se do toho dá často skočit jako zpětně, takže i když jste něco podělali, tak mít ičo a říct, OK, to nebylo jako v paragrafu 10 v ostatních příjmech, ale dělal jsem to v daňové evidenci, tak může být jako ten způsob, jak si tak jako koupit trošku pojistku.
Potom klasika exit sebe, to znamená změna daňový rezidence fyzické osoby někam, kde skutečně se to krypto nedaní. Ze zkušenosti to není moc častý, protože prostě jako fakt se musíte přestěhovat. Blbě se na to spekuluje, protože pak už žijete jako fakt život jako Jamesa Bonda, pokud byste chtěli jako tvrdit, že máte daňovou rezidenturu v Paraguaji, ale skutečně jste byli tady, tak jako telefonní číslo, bankovní účty, fakt je to jako hrozně těžký to udělat jako pořádně, anebo doufáte, že se na to nepřijde. Takže ve výsledku jako změnu daňové rezidentury vlastně jako volí relativně málo lidí oproti tomu, kolik se lidí ptá na to, jak to udělat. Zároveň jo, často ty země, jako kde to je dobrý, nevím, nějaká Dubaj, tak nejsou jako úplně pro všechny na dlouhodobý bydlení. Další věc je struktura, to znamená vklad do nějakých jako českých entit. To může být způsob nebo nějaký ekonomický způsoby typu půjček proti kolaterál, to stále funguje, to vlastně není exit skripta, takže to je nezdaňovaný. A potom, když byste chtěli jako hodně si zapřemýšlet, tak se občas dělají takové věci jako různý smluvní obchody, a to znamená, jo, s někým otevřu, vlastně jste schopný jako burzovně si otevřít pozici s, nevím, tady s Petrem, že já mu půjčím nějaký krypto, on mě dá nějaký jiný, to znamená, že efektivně on shortuje to krypto, co jsem mu dal já shortuju to krypto, co mě dal on, a s tímhletím se dá pracovat případně v nějakých jako párových entitách, kde vlastně mě je jedno, kde, v jaký entitě bude zisk a v jaký ztráta, jsem schopný si to tak jako dobře přelejvat, má to spoustu hran, to jenom jako říkám, že potom existují takový ty jako vyloženě ekonomický optimalizace, který se často používají. Třeba v akcích vím, že se dělá, že se vytvoří prostě před koncem roku zisk, a to dej v kryptu, že prostě na nějaký pozici proti sobě vytvořím zisk a ztrátu a tu ztrátu zavřu v daném roce, takže jsem schopný jakoby ten zisk si přetáhnu, udělám to těsně před koncem roku. Takovýhle věci se dělají, má to jako limit zneužití práva, ale typicky to nějak jako jde ekonomicky zobchodovat, takže i takhle se dá pracovat s daňovou povinností. Už jsem asi over. Jo, super, tak jsem to stihnul. Jak vnímám nasycení kryptotrhu příliš nových uživatelů? Tady nemám jakože maximálně jako nějaký on-chain data, ale z toho, co my děláme, tak já tuhle stránku tolik nevidím. V tom ohledu, že maximálně, co vidím, je, že někdo jako vyloženě mimo krypto chce vstoupit do krypta, chce se poradit, jak na to, jako je dostatečně jakoby opatrný na to, aby se připravil do budoucna, takže to občas byly třeba 2021, že hele, já mám velký objem peněz, ale nechci to podělat, takže už se zeptám ještě předtím, než nakoupím. Tak tohodle je taky míň, ale jinak to přes nás tolik neteče, takže maximálně nějaký on-chain data, jako k tomu nemám nějaký relevantní. Jak banky reagují na zvýšení zájmu? Jo, no pokud jste zalabelovaný v bance jako krypto člověk, tak jste v tom AML, jsou vůči vám v tom AML mnohem opatrnější. Máte, jako snižujete s tím pravděpodobnost nebo zhoršujete si podmínky hypotéky, je to prostě jeden ze škatulek toho, že děláte něco rizikového, stejně jako kdybyste, já nevím, dělali hodně transakcí na online gambling, tak prostě taky jste v nějaký rizikový škatulce, takže v tomhle občas jako chcete být úplně mimo to krypto, aby se o tom nevědělo. Jo, protože tohle je takový občas těžký na pochopení, že pokud mám v kryptu 100 000, tak vlastně to jsou jako hrozně abstraktní problémy, ale ve chvíli, kdy v tom kryptu je, já nevím, prostě 100 milionů, tak to jsou reální problémy, co potom musíte domyslet, protože prostě jako nedomyslet už je hodně drahý. Pár stovek. Tak záleží kdy. Je takhle, Sailor to vyvexlil. Tak to je zrovna jako finančák, kterýho bych se bál já, no, ten americký.
Jo, pokud změním daňovou rezidenci do Jižní Ameriky, následně prodám bitcoin nakupovaný zde, jestli mi hrozí riziko. Pokud dobře ustojím změnu daňové rezidentury, tak je jedno, kde jsem to krypto nakupoval. Tam je podstatný, kdy to krypto exituju, takže to je v pohodě. Tam spíš je to o tom, jak udělat tu změnu daňové rezidentury dobře. Jak hodně fondů mají zájem o příjem krypto a jaká oblast fondů nejvíce mají zájem? Tak to jsem teda... To nedám. Tam musí být nějaký... Jakože... Tady to scenzuruju na úrovni jazyka. Jo, maximálně, co mě k tomu možná napadá, je, že hodně jako kryptofondy, pokud vznikají, tak jako, nevím, jestli to tam směřovalo, spíš ne, ale pokud vznikají kryptofondy, tak je docela často poptávka na to, aby se tam dalo vkládat krypto. Je to dobrá praxe, kdybyste si někdo jako zakládali fond v kryptu, tak chcete, aby vaši uživatelé tam mohli už krypto vkládat, protože to je jako daňově optimální. Pokud mají nějaký bitcoiny a chtějí vám je dát na trading, tak ať je nemusí exitovat předtím, než vám pošlou peníze. No, rozdíl mezi daňovou optimalizací OSVČ versus SRO, pokud se bavíme o té daňové evidenci, tak velký, ale vlastně jako, no, je to hodně dlouhý téma, jako řeknu velký. Jo, SROčko prostě daní v každém roce na té daňové evidenci, jsem schopnej to rolovat do té doby, než to přesunu do Fiatu. A co přesně řeší Mika pro mě jako držitele? No, jako takovou za mě trošku fejkovou, ale v tom teoretickém rozměru dodatečnou jistotu toho, že ten, kdo mě poskytuje kryptoslužbu, tak pokud má Mika licenci, tak asi musel projít nějakým procesem. To znamená, že někdo jiný za mě udělal verifikaci toho, že to nejsou jako úplný skemeři. V ideálním světě by to mělo fungovat takhle, jinak zase jako nic moc. Je to prostě regulace, to znamená, že vím, že nevím, když máte advokáta, tak tušíte, že asi složil advokátní zkoušky, takže možná by něco mohl umět, takže zhruba jako v tomhle duchu. Mluvil jsi o dvou způsobech přiznání s tím, že ten druhý je hůře rozporovatelný finančákem. To nevím, co jsem říkal. Jo. Jo, zamyslím se. Tak jo, tak třeba pokud dělám arbitráže, tak i když dělám arbitráže s milionem korun a můj zisk je prostě 0,0 nic, tak klidně otočím jako miliardy korun, protože prostě to je furt tam zpátky. No a správně bych to měl uvíct do daňového přiznání, protože prostě to je můj obrat. To znamená, že vy máte milion korun, jako prostě člověk, co má milion korun a jako hodně obchoduje, má na to nějakýho bota a do přiznání drbnete miliardu a půl, že máte příjem a proti tomu máte miliardu prostě skoro taky a půl a vydělal jste na tom prostě 100 tisíc, tak takhle to je správně. Možná není špatný nápad jako to tam neuvádět, jo? Protože to riziko, to už je skoro na to abych se jako si dal pozvánku do toho. Tak tohle je třeba takový klasický případ, protože pak zase řeším, co mě hrozí. Hrozí mi, že mě dodaní to, co jsem měl odvíst. Takže já, když jsem na tom třeba vydělal 100 tisíc a nedám tam miliarda a půl proti skoro miliardě a půl a dám tam jenom jako 100 tisíc příjem nula výdaj, tak jako daňová povinnost je správně. No a typicky ty rizika jsou z daňové povinnosti. Já jsem to udělal blbě, ale jako, nic moc. Jo, zároveň třeba nevím, v klasickém biznesu je dobrý případ účetní závěrky. Jo, že vám to může vytriggerovat nějaký, jakože konkurence se podívá tohle a teď jsem si dělal statistiku a třeba pokuty za účetní závěrky jsou fakt malý a nedávají se často a ještě předtím vás vyzvou za nezveřejnění třeba u právnické osoby, takže občas jako je dobrý nápad prostě nezveřejňovat, pokud se nechci chlubit a s tím, že to zveřejním, až prostě mě stát řekne, že to fakt mám udělat, i když je to zákonná povinnost, tak to jsou typicky takovýhle věci.
Proč finančáky nemají rádi dary? Vychází to jako z nějakého malého vzorku, nevím, ono to, tam se jako, tam je to takový jako zjevný, co jsem udělal, jo, jakože, prostě no, daroval jsem to tady přítelkyni, ta to prodala, jako nikdy skriptem nic nedělala, je to takový jako triggerující, no. Nevím proč, ale jako v těch kontrolách, co jsme měli, tak jako to nebylo úplně jako přejítý bez dalšího. No takhle, když používám kolaterální půjčky. Jo, když používám půjčku proti kolaterálu, to znamená, dal jsem 10 bitcoinů, proti tomu jsem si půjčil 5 milionů, teď to splácím, tak tam záleží, z čeho to splácím. Jestli to splácím z kolaterálu, tak v tu chvíli je to vlastně stejný, jako kdybych ten kolaterál prodal a splatil tu půjčku, takže to je jako ten moment ke zdanění. Pokud to splácím z něčeho jiného, no tak jako jde o ten zdroj, kde vydělávám peníze na tu splátku, takže pokud to splácíte z příjmu ze zaměstnání, no tak jako to daníte jako zaměstnání, ale samotnou tu půjčku ne. No, já už asi to nebudu strečovat, že? Tak díky moc, že jste to vydrželi.